všichni, mé jméno je Radek a já vás vítám u tohohle videa s názvem Challenge jíme různé věci. No a jsem tady s Šárkou. Takže jdeme na to. Jako první je chili omáčka. Jako fakt, no really, je to omáčka chili. A smrdí to docela. No, takže se tady například. Počkej. Tak počkejte. Asi po minutě nám z toho totálně pálí prst, takže jdeme to asi ochutnat. 3, 2, Fuj, to smrdí. 3, 2, 1. Fuj, ten nechutný. Fuj. To pálí. A teď vám teda ukážeme, že to je fakt pravý. Takže fakt jako, tady máme tady tu chili. Fuj, mě to pálí jazyk. Pak prostě si takhle normálně dáme na prst, pravej. To je prostě na prst. A mňam, ale to je docela dobrý. Ale má to divnou chuť. Fuj. A pálí to. Jako další teda máme sůl. Ne, peps. Jo, peps. Takže jdeme na to. Tedy tak... jako další máme peps, ale my jsme nenašli jiný, ale jenom tady tam. Takže jdeme ochutnat. 3, 2, 1, tady. Fuj. Fuj, to má divnou chuť. O 5 minut později. Jako teda další je sůl. Jo, sůl. Ty vole, proč já? Teda jako další je sůl. A je to fakt sůl, je to tady i nadepsaný. Takže jdu na to. Tak já mám tady. A je to teda mořská. Je to mořská sůl. Ale to je, fuj, mořská sůl, nejste, to je jasný. Jako další máme Maggi. Takže jako další máme, co máme? Maggi. Fuj. Ale to je hnusný. Tak ochutnej. No, A musíš to trošku vypít. Ne jako. Ale Šárko, musíš takhle. Mě se do toho nechce. Jestli stále zjistí, že to Co? pijem, tak něco pijem. Ale tak dělej. Jo. Tam si Šárky brácha poslouchá písničky. A za to vyjdou dneska 2 videa. Takže už jdeme, takže To čau. nepijte. Hej. Fuj. Ale kam si to mám dát? Do kalot. Ne, to nejázej. Fuj. Ale nebudu. Fuj. Proč my vůbec tady to video točíme? Dej mi to. Ach jo, já to nechci točit.